Kostel svaté Ludmily na litoměřickém kapucínském náměstí hostí výstavu plnou fotografií a příběhů. Trojice autorů Oldřich Doskočil, Pavel Rýva a Pavel Lolo se totiž právě v těchto prostorách rozhodla prezentovat světu dosud nepublikované materiály o významných osobnostech, které jsou v Litoměřicích uloženy k poslednímu odpočinku. Stejné téma autoři zpracovali i knižně. A přestože publikace vyšla ve dvou dílech, stále existuje mnoho fotografií, které by veřejnost bez výstavy neměla šanci spatřit. Toto není výstava jako naučná, proto je tady minimálně textu, ale všechno je postaveno na vjemech, na obrazových vjemech, čili divák si má odníst jakýsi vnitřní pocit duchovní vzhledem k těm osobnostem, které jsou v Litoměřicích pohřbeny a na které město v podstatě zapomnělo. Takže my jsme našli i takové hroby, kde už je jenom hlína a snažili jsme se tam dodat aspoň označit je aspoň kamenem. Městský hřbitov v Litoměřicích si za několik dní v tichosti připomene jedno pozoruhodné výročí. První pohřeb na městském hřbitově v Litoměřicích bylo 6. září 1790. Byla to Anna Walter z Kamníka. Slavnostní zahájení výstavy si nenechal ujít ani Martin Hrdlička, starosta obce Tetín a předseda spolku svaté Ludmily, tedy organizace, která se vytrvale snaží, aby se na babičku svatého Václava v Čechách nezapomnělo. Je fajn, že se tady odehrávají nejenom akce, řekněme náboženské, ale i všeobecně kulturní, protože katolická církev dneska se chce otevírat lidem a spolupracovat se všemi lidmi dobré vůle. Výstava významné osobnosti Litoměřic bude v kostele svaté Ludmily k vidění až do 21. září. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.